Tak já vás vítám na mojí krátké přednášce o VPS Admin.os. Jsem Pavel Schneider ze sdružení VPS Free.cz a VPS Admin.os si vyvíjíme pro naše potřeby a chceme se s ním podělit s veřejností, abyste sami mohli kontejnerizovat tak snadno a na takový úrovni jako my. My jsme začali kontejnerizovat s OpenVZ v roce 2009 a vlastně od začátku vnímáme kontejnery jako to pravý ořechový pro sdílení x86-kového hardwareu mezi více lidma, protože plná virtualizace je na x86-ce stejně jenom plná virtualizace a stejně skáčete do QEMu nebo do něčeho takového a ten výkon prostě není porovnatelný a ta agregace už vůbec ne. Teďka běžíme nějakých 17 kontejnerů. Tadyhle mám typo, má tam být dvě vCPU zhruba jako průměr na těch 17 kontejnerů na každý. Celkem mají nalokováno teda nějakých 3500 vCoreů a 7 terabajtů RAM. A na tohle všechno nám s kontejnerama stačí jenom 17 serverů. Dohromady asi nějakých 216 kórů s HTčkem, 4,5 terabajtu RAM a celý to žere nějakých 4,25 kW. A 1,8 terabajtu z té RAMky mají právě aplikace v kontejnerech, 1,3 terabajtu má ZFS-ková cache, tím, že vlastně ty kontejnery nechávají cacheování na hostu, tak je to celý o hodně efektivnější a vlastně dosahujeme z minimálně 98% běhu z RAMky. A k tomu všemu nám to ještě 1,4 terabajtu reportuje jako free. Tady je důkaz místo slibu, nevím, jestli je to úplně vidět. Ty s tou červenou kuličkou nevnímejte, ty jsou stejně vypnutý. Jestli je tam vidět kurzor, tak jakože tohle to jsou všechno produkční nody. Tady se můžete kouknout na hitrate arku, takže v podstatě běžíme z RAMky. Tady je vidět, kolik gigabajtů je na kterým nodu nalokováno a kolik gigabajtů má volno. Teda nalokováno pro ARK a kolik gigabajtů má celkově volno. Takže pro všechny, co běžíte KVMko, where is your God now? Akorát tahle ta, jakože, parádní jízda s kontejnerama má teďka zásadní vadu na kráse. OpenVZ, na kterým jsme celé to naše řešení postavili postupně, v podstatě umřelo jako projekt. Několika různýma podivnýma akvizicema a zase prodejema toho jednoho ruského týmu došlo k tomu, že v podstatě dneska jsou okleštěný na to, že jsou schopní akorát podporovat víceméně jeden build toho, čemu říkají OpenVZ 7. Je to vlastně nad RELem 7 a jako celku ochotně radí komunitě, že jako používejte prostě komerční Virtuoso 7 image, je to to samý. No a tak to si nedáme, že jo. No a když jsme teda jako začali hledat nějakou náhradu, tak je dobrý si sepsat vlastně, co od toho očekáváme. A ten hlavní bod je právě, že my od toho kontejneru očekáváme, aby vypadal jako plná VMka. U nás jako dobrá polovina uživatelů si všimne, že běží v kontejneru až někdy jakože později, až třeba teďka, jo, že máme příliš starý jádro, tak teď to lidi začínají vnímat. Ale co já vím, rok zpátky bych řekl, tak dvě třetiny lidí nevěděli, že běží v kontejneru, krom toho teda, jakože, krom vás, co chodíte na konfery. No, když budeme běžet kontejnery, znamená to, že vlastně všechny pustíme na jedno jádro, tak od toho jádra potřebujeme, aby dostatečně spolehlivě izolovalo a to nejenom z bezpečnostního hlediska, ale taky potřebujeme, aby neumožnilo některým těm kontejnerům uchovat se jako špatný soused a vylokovat všechny prostředky ostatním, i když na to třeba nemá mít nárok. Chceme dál běžet ZFS-ko jako v podstatě aktuálně nejideálnější řešení storage pro kontejnery na naší škále. A chceme od toho celého
aby se to nějak dalo rozumně odadministrovat. Když bychom si vzali úplně současný syrový stav kontejnerů, tak ta manageabilita, když začneme dodávat naše peče, bude hodně do kopru. Teďka vysvětlím, že proč to tak je. Když teda hledáme nějaký, když hledáme nějakou tu náhradu, tak je to Elixirčko, o kterém víme. Ono to umí v celku nastartovat kontejner, který se tváří jako výjemka, obzvlášť pokud máte Elixir.fs, kde už se pomalu odvirtualizují irelevantní části SysFS a podobně. Ale kdybyste měli manažovat Elixirčko úplně syrový na takové škále, tak to by se z toho ty admini potento, protože v podstatě na podporu user namespaceů by to znamenalo běžet několik Elixirček pod spoustou userů a když by se pak k tomu připojoval admin a měl by to debugovat, tak asi by to byla sranda, no. Takže vystala otázka, jestli můžeme použít nad Elixirčkem LXD. No, z další z těch requirementů ohledně té izolace. User namespace je pro nás úplná povinnost, bez něj nemůžeme pustit kontejner pro nikoho jiného než pro adminy. Dneska vlastně většina implementací user namespaceu vyžaduje, když ten user namespace, ten offset jdete měnit, abyste poměnili vlastníka všech souborů v tom kontejneru. My jsme tohle odmítli dělat a proto máme třeba patch v ZFSku, který dělá ten remapping při mountu. A chtěli jsme nějakou integraci takového patchování a postupně to celý nějak jakože začít integrovat víc tím směrem, jak my používáme ZFSko. No a při diskuzích s ST Grabberem na IRCčku jsme se moc neshodli, takže jsme si ve finále byli nuceni napsat vlastní utilitu. Ještě k tomu storage. ZFS on Linux se u nás opravdu prokázalo, jak jste mohli vidět, prostě 98% hitrate. To se s Linuxovou pečkyší syrovou prostě nedá udělat. A novinka, co teďka řešíme, jak naimplementovat, v ZFSku přibylo šifrování, tak teď řešíme, jak budou vlastně uživatelé doručovat klíče. No a send receive nám absolutně vyřešil celý zálohovací problém. No. K té snadnosti administrace, když máte nody dedikovaný jenom na kontejnerizaci, tak dává největší smysl upít si na to úplně vlastní systém. Když víte, co chcete od každé ty komponenty, upešte si vlastní systém. No a když už si budeme upít vlastní systém, tak proč by nemohl být live? Na co bychom to měli instalovat, když vlastně celá ta instalace je vždycky stejná? No a na čem to postavíme? Tak ideálně budeme potřebovat nějaký distro, který můžeme vzít, úplně ohnout a kde se nám nebudou měnit věci tak, že bychom za rok měli předělávat na kompletku třeba. Kdyby bylo něco čistého a čistě funkcionálního, to by to byla úplně krása. Ukazuje se, že je. Vybrali jsme Nixos jako základ VPS adminu, VPS admin OS. Nix je vlastně funkcionální package manager, na kterým Nixos staví. Vlastně je to něco jako RPMko a Ansible dohromady, ale dělaný pořádně a funkcionálně. Takže když jdete instalovat balík, tak mu můžete rovnou tomu Nixu vysvětlit, jak má ten balík být nainstalovaný. Takže třeba OpenSSHčko prezentuje konfigurační opčny, jestli má povolit klíče, jestli má povolit přihlášení routa a podobně. A vy si tohle to můžete per mašina naspecifikovat a dostanete vždycky přesně mašinu v tom stavu, jak potřebujete. No, asi bych nešel úplně do specifik, protože to bychom tu byli nadlouho. Mrkněte na Nix.
A mrkněte na Nixos, je ještě zajímavější, vlastně staví nad tím Nixem Package Managerem. Nix, by the way, můžete používat i na Macu, pokud máte, tak pokud potřebujete nějak gnůčkový utility a tak, tak kromě Brew doporučuji mrknout na Nix. Tady je na nějakých 5 řádků vystižená konfigurace, úplně minimální instalace, kde je povolený SSHčko a kde systém je nainstalovaný do dílu SDA1. Tohle to zabezpečuje, že vždycky ta mašina bude vypadat takhle, že vždycky tam poběží SSH démon, který bude nastavený takhle. Tohle to je naprosto minimální example, když si dáte potom v Nixosu manconfiguration.nix, tak uvidíte všechny ty volby. A je jich opravdu hodně a každý balík jich má jakože minimálně pár jednotek až desítek. No a co je teda VPS Admin OS? My jsme vzali Nixos, vysvětlili jsme Nixu, že má z Nixosu vyhodit systemd, protože přes systemd timeouty v produkci prostě nejde vlak. Že má vlastně obsahovat naprostý minimum utilit, že má jet na nejnovějším kernelu a vlastně máme spoustu Nix fileů, který, když na nich poštveme nix-build, nám vybuildí vlastně náš flavor Nixosu. No a ten build má různé targety, dá se buildit ten image pro Pixy, takže se dá bootovat ze sítě, anebo USBčková fleška, tady mám jako example, je podporovaný jak UEFI, tak Legacy Boot. No a potom pro manažování vícero VPS Admin OS Node a manažování toho Pixy Bootu se dají použít NixOps, kde vlastně si v jednom repozitáři vystihnete konfiguraci úplně celé kontejnerizace a deploynete. To budeme asi rozebírat někdy na Linux Days, kde bychom si vzali pravděpodobně track celého Nixosu. Centrální komponenta VPS Admin OS je OSCTL, který se používá pro manažování těch kontejnerů. Podle mě je to nejvíc admin-friendly container management tool, co potkáte. Ale tak zkuste sami a uvidíte. Manažuje vlastně od uživatelů pro pořádnou podporu user namespaceu přes cgroupy, i templatey a vlastně celý to ZFS-ko pod těma kontejnerama. Tu je potom ve slidech quick start, když si budete chtít VPS Admin OS vyzkoušet, tak vlastně my nepublikujeme hotový ISO, protože vlastně se nedá udělat nic jako generický ISO, když vy máte každý nějaký svoje specifický síťový podmínky a tak, tak naklonujete prostě repozitář, tam si potom upravíte v conf local, co potřebujete a buildnete si ISO svoje. Tu jsou potom linky a asi bych vám ten VPS Admin OS krátce ukázal. No jinak boot je podobný většině live dister. Koukám, že nám to asi nějak nefunguje. Tak dobrý, tak demo book nevydává. Tak aspoň testovací instanci v Baseu. Je to tam vidět? Není. Teď to bude vidět. A je tam aspoň něco vidět? Ale jo. Tak aspoň takhle přes SSHčko běžící instanci VPS Admin OS někde jinde. Odkud začít? Když já jsem to měl naplánovaný na tu mašinu, no. Tak MAN OSCTL je výchozí bot, který vám řekne, co všechno OSCTL umí, jak se kontejnery manažují. Ten úplný základ je hlavně rovnou v modd, takže tady vidíte po tom, co vyrobíte zpool,
kde to vás vlastně ta instalace a ten první boot tím provádí, jo, to teďka nebylo vidět. Takže skončíte vlastně po tom bootu s funkčním poolem, musíte províst OSCTL pool install tank, co vlastně na tom poolu vyrobí metadata OSCTL, no a potom už manažujete, toto jsou usery pro pořádnou podporu user namespaceu, a tadyhle vyrábíme kontejner například s distribucí Alpine, když se budu chtít kouknout. Jo, tak to je fakt moc vývojová verze, no. Tak vám to asi ani moc neukážu. Tak se stavte na stánku, pokud chcete vědět víc. Bohužel demo Bůh nevydává, no. No, tak bohužel. Nejsme schopni to přepnout? Tak aby tady to rozlíško fungovalo teďka? Asi ne. Jo, mám to vypojit, znovu zapojit? Ale jakože to nevidím vůbec signál. Aha. To je problém. Teď nám to tu předtím fungovalo. Metvolno. No nic, no, tak v tom případě vás asi pozvu na stánek a ukážu vám to tam. Ty, co to zajímá. Tak dobrý, no, tak demo nebude, tak v tom případě mě zajímá, jestli vás něco zajímá ohledně VPS Admin OS. To hlavní jste neviděli, tu hlavní jednoduchost listování kontejnerů a podobně. Slibuju, že připravenější a funkčnější demo bude na Linux Days. Ono vlastně to, co jsme dneska chtěli tady ukázat, tak jsme dali dohromady asi 3 dny zpátky, takže to je taky. Každopádně. Jo, mezi sebou. Chytlo se? Ne. Tak se nekamarádí s tím rozliškem, co to použilo. Na normální monitoru to funguje, no. Tak nic. No. V tom případě asi přistoupíme k dotazům. Tak čekal bych, že třeba proč NixOS. Já bych jenom dotaz, když jsi tam zmiňoval ten build toho NixOS, tak jestli to jako kompiluje ze zdrojáků, nebo jenom rozbaluje ty balíky? Jo, NixOS je vlastně duální distribuce, Nix má k sobě binární cache, takže ty, když si zbuildíš nějaký balík, on je v lomeno Nix, lomeno store, ten výsledek, a tenhle ten Nix store můžeš vzít a vystavit ostatním, a to je vlastně to, co NixOS jako distribuce dělají. Oni vemou výsledky těch buildů a ten svůj Nix store vypublikujou ven, a ty, když si jdeš potom instalovat nějaký balíčky a ten balíček v té verzi přesně existuje v tom Nix storu, tak se stáhne na kompilený hotovej. To znamená, když si tam třeba nadefinuju někde tu nějakou tu změny konfiguraci SSAčka, tak jestli se to jako uloží do toho binárního balíku, nebo se to mění až pak při instalaci, jo, nebo se můžu vybrat? V tom Nix Store jsou vlastně uložený jednotlivý soubory a každý jednotlivý soubor má nějaký svůj hash a vlastně celý ten systém se pak linkuje z toho. Jo, takže když se zbuildí jenom etc, ssh, něco, to se zbuildí přímo na té mašině, když se dává Nix build nebo takovým nějakým stylem, ale jinak ty binární balíky, ty binární executables, tak to se stáhne z cache. Jakoby to, co je specifický mašině a vlastně to, čemu nevíde ten hash vůči defaultu, tak se zbuildí lokálně. Děkuju. Prosím tě, tady jsme viděli, že by to měl být kernel 4.15, nebo v těch slidech to bylo, a to, co běží teďka na VPS Free, je teda něco jiného, protože tam to je 3 něco. To je ta OpenVize Česka.
Mm-hmm. A to znamená, tohle je budoucnost, na kterou se bude přecházet? Přesně tak. Aha, a kdy asi tak odhadem, jestli se to dá říct? Tomuhle z tomu chybí ještě napojení na VPS admin, proto se to jmenuje VPS admin OS. Ve finále byste měli být schopný si deploynout celou tu naši infrastrukturu, včetně VPS adminu. No a to napojení by mělo být do nějakých 3 měsíců od teď. 3-4, teďka na tom dělá ITER intenzivně. Takže nějaký první testovací kontejner asi za 3 měsíce od teď. A když si budu u vás chtít ten virtuální server zřídit, mohu to udělat třeba... Kolik to třeba stojí vytvořit si ten virtuální server? Jo, tak to já bych tě odkázal na naše stránky, jinak členský příspěvek je 300 měsíčně, jakože, ale tohle je spíš se bavíme o VPS admin OS. Tak tě odkážu na naše stránky vpsfree.cz. Ano. Jinak ten kernel byl 4.15.1, teďka už je 7, právě protože jsem si nechtěl rozbíjet build ještě, tak jsme to jako neupdatili. Ale jinak běží nám Hydra, co je Continuous Integration od Nixopsu, kde vlastně on-commit máme výsledky buildů. Jo, že prostě s každou další verzí kernelu, s každou další verzí ZFSK vidíme, co se nám rozbilo. ZFS on Linux má policy, že master je vždycky stable, vždycky zbuilditelný a nikdy nerozbíjí data. No jasně, no. Peče, právě u toho máme tu Hydru, aby jsme si ty jednotlivý peče mohli testovat. Nad vlastně tím, jak se valí ten upstream, tak jestli třeba ty peče furt jdou aplikovat vůbec. Tak jo, tak jestli je to všechno, tak já vám děkuji za pozornost, ještě jednou se omlouvám za to demo. Stavte se pro něj na stánku.